Mám problém s Petrem. Já se všema Petrama, co myslíš? Takže jiný stát. Hej, ty mě netoč. Žiješ ještě korunu. To jste důvěryhodný, řekl jste, že to bude... Já jdu odsaď, já jdu odsaď. Ahoj. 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 Ahoj, Davide. Ahoj, Davide. Jak je sám spát? Hej, a Davide. To vůbec s čím máš problém, ty? S jídlem, boha. Ahoj, Davide. Ahoj, Davide. Další tapic má problém. To je takový jedlík a já jsem pojem někde ve spaníček, že přijde domů a snídí. Ty vole. Snídí takovámhle přímo ráno. Občas toho nemůžu usnout a musím To byl takový zombík, ty vole, ty vole, že nás přijde taková ta... Říkal, jak si šlupne tamto a to tam není chuť na lidi. On bude zatím mít si chuť na štěpne lidi. krokodýla, vole, si štěpneš krokodýla, ty vole, a pak budeš požírat lidi, vole. A dostaneš chuť na lidi, na finice, na On už je žere teď, Na teláku dostane chuť na lidi, jak budeme dělat. Nás procený tak přátí. Nás bude okusovat, ty vole. Kosti si dá, vole. S nima se bude hrát, teda, a nerad se dělat. Najednou se Lukáše plátil, to když mi někdo nedá. Ahoj, Lukáši. Tohle Lukáš je kroužek problém s agresí je tam. No. Jo, tady je problém s Já tady jsem alkoholici. A uchylové, to jsou tady. Ahoj, jmenuji se Petr. Ahoj Péťo. Ahoj, Péťo. Já mám taky problémy s pitím, tak to zapijím kafem. Ale když piju hodně kafe, tak nemůžu usnout, tak si musím dát panáka. Pičuně, ty vole. Výborně, Péťo. Cítím s tebou Péťo. To společenské, ale to je jednoho piču. Dej mi napít, prosím tě, Ondro. Nebo tak. Pořád Já takový jsem ti kroužek, položil co se peněz. Fakt víc, co jsem přijel, ty možná. Hej, to kde ty říkáško, já tady mám to na pole, od školníka. Tady tě teď si koška. Ty jo, ty vole, to řekl. řekl. To byla ani ta škola spadne, vole. Kdy? A ty jsi chtěl škola spadla? Ale ne jsem pravil. Jak to je příjemný, uděj to ještě jednou. Co? To pomanutí. Allah Jamala, Klaňte se mi. Máš problémy s pitím. Pobíjej, co je jedno. Já jsem Alá Čabala. Já tě to neudělám. Hele, ale to fakt bylo příjemný. Je to na tebe, postižené. Já Šup, Alexi, ahoj, já jsem Alex, a jsem taky to vyčený. Ahoj, jsem Alex. Tady schodím kabel, já to vpalu a to mám. Co je, Vaška, ne? Ahoj, Martine. Máš to na si do šaty. Co se dělá, pojď se přidat. Dělej, ty jsou alkoholici. Ty nejsi alkoholik. Já tady jsem alkoholik. Ne, tady je to hrn šprtů. Ty štrotlu. Hrn šprt. A krušek trotlu. Je tady. Ten kousek tam, ten je tamhle. Tenhle. Chudák, jak je odstíněný. Ty jsi tady mezi nás, jsi říkal, co tady Pojď do prostřed. Jo, máš židli. Nebo ty, jo. Pojď tak jdeme. Tak pojď. Dělej to tam. Hej, Máme tady pro tebe uvítání, Luther má tak osmerou uvítání. Ano, se tam tam a potom. Je krásná. Pojďte, jsem rád, čí to jsou nohy. Ty vole, hoble, ty máš spocený ponožky, ty vole, je. Já si mám mokrý úplně. Ty vole, oble, říkám ti, ty jednou... To je impossible. Ty jednou založíš nějakou řeku, ti říkám. Že má nohy a má krosy. Hej, proč máš to zlotil tohle něco? A teď on to má mokrý i tady, že jo? Teďka chlupama to tak, že? Že to mám mokrý v nosu, ty To i vole. on nemá to nic proti, ale nemá to spoceně. To už je tím, jak je to má dlouhý, a jak se zavře v těch botách, jsem zavře celá noha. A proč tak choď bez ponožek třeba? Ande.
Naše tě třeba hodilo celý koupem. Jo, no. Ahoj, Mezi holky. těma prstama. Černá krve. Jmenuji se Podrážka. Já jdu zavlatím bagetka a Já myslím, to že se to jmenuje. je Co jsi dělal? Máš tam číslo? To číslo? Já nevím, kde. 897 Prosím, mají Allah Akbar. Jo, no. Ještě to tady zapíná neprávě. Ty vole, to hluček, kdy to jako klubík, ty vole. No, dobrý den, tady studenti základního trávničkova, kde jsou mý bagety? Já tady nemám vlád, tady už žádný nejsou. Vždycky jste doplňovali ráno. A teď Trávničkova. To je ulice Trávničkova, ale je to teda Praha 13. Dobře, děkuji moc. Nasled. Zařízeno! Že pošle technika na doplnění, no, že zařízeno. Že to je rozbitý, tak potom tím říkali, že oni tam mají, vole. No, budu mít bagetku. A nebo Brusel. Z důvodu jejich služeb to může být monitorováno. Mají monitorováno, že nemají bagetky. A máš to doplňovat vždycky, ne? Jo, no, mají to doplňovat. Ty vole, včera to bylo celý prázdný, ty vole. A on to doplň, tak po 3 hodině právě. Ani perníček tam nebyl, já jsem dělal perníček. Včera to doplňoval tak po čtvrtý. No, po čtvrtý, a on to fakt párkrát, ale. A vždycky to doplňovali od druhou. Bude po čtvrtý, si to doplňoval po první hodině, nebo o té první přestávce. Nebo ještě předtím, úplně ráno. To pustí na hryzli. Toxický zamoření nebo To to? chci někde v metropole, to. Jo, no. Pustí, že ne. To ti nikdo nevěří. Star Galactica. Ponorka. Jak v tom, vole, jak na Facebooku, jak hraješ, vole, na tom. V tom letadlu toho Counter-Strike. Ale neříkej to, ale to je tady Bomba je to, vole, bomba je plantnutá a ty Adam, vole, tam záp. Kurva. A to vyžil trošku větší dálky, tak k tomu možná i vydařilo. Hlavně by to chtěl pustit do Dále hlavky. nějaké zprávky. Ty to máš aplikaci doma z prostě zvuky? Aplikace. Pošle mi. Přes Upshare asi, že jo? Já nemám Androida. Mají zakázaný retrák, já jsem viděl, okamžitě přehrálo. No, vidět. To máš vědět. Do prdele, to jsou právě zakázaný retrák. Mobile jak to mám poslat? Ty co mají až moc, víš, vole. Dobrý. Co to je za símákočka? Moje soubory, držáku. Hlavně se. Kámo jsem viděl, to byl nějaký Mám retrák. prostě. Nějaký retrák, který je 20 Facebook. Pustu to na mapu, ty vole. Ale ten super farm. Tam z toho stolu dal úplně, tak z toho dělal kaši, ty vole. Jsem přemýšlel, že si repráky Gravity podsvítím, ty vole. Gun, Tam různý diody a podle hudby si mi budou... Nemám. Já tady nemám. Ale chtěl bych třeba takový, ty vole, doktor domů, ty vole. Až by někdo přišel domů a nebo ty vole, co tu písnička. To je jak ticháček, ale... Ne, ale tak sprdele, jako. Udát takovýhle Víš co, když mu tam přilepíš na ty dveře takovou tu houkačku, se dá třeba na rally a takový. A když je to tak... Bych se hodně posrokal. To...